1. září začneme poprvé po 3leté pauze výuku tady zpátky ve škole. V podstatě bude tady nějakých 18 učeben, které těm studentům budou poskytovat komfortní zázemí pro jejich výuku a zároveň ta budova jako taková bude sloužit jako výukový nástroj, protože všechny ty technologie jsou, řekněme, viditelné. V téhle škole používáme sadu technologií, které jsou známé, zavedené, ale kombinujeme ji v takovém stylu, kde to ještě nikde v České republice nebylo. Ty technologie, které zajišťují jejich účel, je mikroklima, kvalitní v celé budově a ve třídách. Zároveň vyrábíme energii, vyrábíme elektrickou energii, vyrábíme teplo, chlad. Takže vlastně vyrobíme víc energie, ty elektrické, za rok, než spotřebujeme. Že ve většině škol České republice v těch třídách, teda speciálně v zimě, jsou zavřená okna, hladina CO2 velmi rychle stoupá a studenti jsou takový hodný, spinkají, moc se nesoustředí. Tady to bude naopak, tady budou mít čerstvý vzduch, bude to tady příjemné, to znamená, budou se soustředit na tu výuku. Je tady workoutové hřiště, je tady stolní ping-pong nebo fotbálek. Zároveň je tady příjemný relaxační prostor v tom atriu, který je propojený s kavárnou, s jídelnou. Znamená, snažíme se vytvořit příjemné prostředí, jak teda pro ty žáky, tak i pro učitele. Ten projekt prvotní nám zhruba zabral nějaký necelý půl rok. Pak se zajišťovala v podstatě dotační nebo přisouzení dotace z programu operační program Praha po růstu. Následně se vysoutěžil generální dodavatel a zhruba necelé 3 roky se stavělo. Praha roste s vámi.